Krásný energický den. Pneumatiky elektromobilů. Pneumatiky na elektromobil jsou v zásadě shodné s pneumatikami, které používáte u spalovacího auta, ale je tam zohledněn ten index hmotnosti, kterou musí ta pneumatika zvládnout, a samozřejmě index rychlosti. A zároveň, tak jako u spalovacího auta, si pořizujete buď pneumatiky, které například chcete, aby měly špičkový valivý odpor, co nejmenší, aby byly co nejúspornější, nebo aby měly co nejlepší brznou dráhu na mokru nebo na sněhu, a nebo aby měly co nejlepší sportovní výkony. To je stejné. To znamená, když se podíváme, tady máme dva elektromobily, Kia e-Niro, to od výrobce obouvá Michelin Primacy 3 pneumatiky letní kola, které jsou v tomhle případě velikost 215 na 55 R17 a mají potom přívlastek 94 dvojité V. Vedle je zase Audi e-tron GT, které má pneumatiky Goodyear Eagle F1, protože to je v zásadě supersportovní auto, asymetrické pneumatiky, které jsou na těch předních kolech 265 na 35 R21 s indexem 101 Y. U elektromobilů se typicky z výroby dbá na to, aby měli co nejmenší aerodynamický odpor, protože mají menší spotřebu a mají větší dojezd. Kola jsou významným prvkem a je poznáte to podle toho, že jedna, která většinou čím menší ten ráfek, tím je lepší aerodynamický odpor. To znamená, čím víc gumy, tím je to lepší, protože vy neroztáčíte, není potřeba taková hybnost roztočit tu hmotu těch litých kol. A zároveň ta litá kola bývají významně zakrytována, aby, to znamená, jsou tam ty otvory jsou menší, tak jak vidíme u toho Enira, a částečně to vidíme i u tady těch RSových sportovních rávků, které jsou i u toho GTčka. To bylo video ze série Elektromobil v kostce. Lajkujte, sdílejte, komentujte a pokud chcete vidět více, budu rád, když začnete odebírat tento kanál, a uvidíme se příští středu.